Píše mi Lubor, jakže jsem to minule myslela s tím popisem správných pocitů při stimulaci G-bodu. No tak já jsem, Lubore, moc ráda, že testuješ naše videa v praxi a odpověď ti dám hned za chvíli. Takže tu máme zase po delší době jeden G-bodový speciál. Lubor mi píše: Zdravím. Chci se jen optat, jak jste to myslela ve videu s tím pocitem na močení nebo namočení? U bodu G, tedy u toho videa o bodu G. Jestli to chápu dobře, tak z vlastní zkušenosti už jsem se dostal do bodu, kdy holka, tedy obě dívky, prostě při stimulaci už radši řekli dost a museli jít nutně na WC. Takže buď to je to opravdu špatně, a nebo jsem je měl přivázat a dokončit dílo. Píše se smajlíkem Lubor. Já teda moc díky, jo, Lubore. A je to superová otázka. A ani jedna vaše odpověď vlastně nakonec není správně. Ale díky, že jste to testoval i na vícero objektech, protože z toho vyjdeme. A díky vám se, Lubore, spousta lidí možná dneska posune o kousek dál. Každopádně, kdo z vás nevíte, o co go, podívejte se prosím vás na video, kterého se Luborův dotaz týká. To video tadyhle bude v tom íčku, jo, vyjede teďka. A to video by mělo obsahovat informace o tom, jak stimulovat G-bod na základě dotazů od klientky. A já si myslím, že my si teďka hlavně vysvětlíme, kde se to u Lubora zaseklo, a na tohle videjko, co jste tady teď viděli, na něj odkaz, můžeme směle navázat a udělat si z toho takový malý G-bodový seriál. Nejen Lubore, ale i vy všichni ostatní, koho to zajímá, nebo jste se dostali do podobné situace se svými přítelkyněmi. Tohle bývá dost častá překážka. Jednak za prvé dostat se k ženské ejakulaci a za druhé, což je možná hlavnější, dostat se k ženskému G-bodovému orgazmu. Ta ejakulace u žen, u řady z nich třeba nebývá až tak výrazná, nebo pro ně nebývá až tak uspokojivá, na rozdíl od mužů. To, že někde něco nějak vyteče, lehce vystříkne, to zase třeba spousta žen neregistruje, není to pro ně až taková show. Ale věřte mi, že ten G-bodový orgazmus rozhodně stojí za to, takže stojí za to vědět, jak tuhle oblast stimulovat tak, aby se jí dostalo příjemných pocitů, aby jsme je mohli vlastně zase zesilovat při té stimulaci od partnera, aby jsme si to mohli užít jako ženy. Takže, Lubore, dobrá zpráva je, že podle toho pocitu namočení se dá usuzovat, že jste rozhodně na správném místě. Teď pro vás mám ale dvě špatné zprávy. Ta první je, že vaše partnerka určitě správně nekooperuje. Ani jedna z těch žen, které jste popsal, že teda museli odejít na WC, neví, že to je G-bod, neví, jak s ním pracovat, neví, jakým způsobem vás vést, jak vás vlastně navigovat při té stimulaci, aby to pro ní bylo lepší. A ani neví, jak zacházet vlastně se svým tělem, aby mohla ten pocit při té stimulaci toho G-bodu prohloubit. Takže to máslo není jenom na vaší hlavě, to se nebojte. Rozhodně ale na té druhé straně, vy jako muž, který poskytuje stimulaci, určitě tlačíte moc na pilu. To vám teda můžu říct naprosto zodpovědně. Chcete donutit tuhle oblast, říkejme jí G-bod, jo, komerčně, reagovat pod tlakem za příliš krátký čas, takže moc velký tlak ve velmi krátký době. To rozhodně neklapne. No ale to už asi víte, Lubore, že jo? Co se místo toho děje? My všichni, holky i kluci, všichni na tělech máme takzvané čůrací svaly. No a nebudu vás zatěžovat nějakou složitou latinou, jo? Od toho tady nejsme. Čili čůrací svaly jsou ty, které dokážou zadržet prout moči, když močíme. Čůrám, nečůrám. No a když nečůrám, tak jsou čůrací svaly, co jsou zapnuté. No a v tom to je. Jenže když nečůráte a čůráte, tak je to správná funkce těchto svalů, zatímco když stimulujete partnerku na G-bodu a ona má tyhle čůrací svaly zatnuté, tak je to špatně. Tak tím vlastně vytváříte bariéru pro to, aby vzruchy běžely do mozku, aby se vůbec něco z toho, co se tam děje, mohlo rozvíjet a pokračovat a přesunout a překlenout a přejít do nějakého orgasmického pocitu. A hlavně v podstatě ta stimulace může potom být až opravdu bolestivá, někdy až řezavě, palčivě nepříjemná, když to děláme s notnou vervou proti pořádně zatnutým svalům.
se svými ženami na seminářích i z vlastní zkušenosti můžu říct, že se vsadím, že kromě těch svalů čůracích má vaše partnerka, přítelkyně zatnuto ještě spoustu dalších malých svalů. Výsledkem tak tedy rozhodně není vzrušení a orgasmus, ale namísto toho je tam křeč. No, já tady pro vás teďka mám několik tipů, které můžete prakticky s přítelkyní vyzkoušet, aby vám to začalo mnohem lépe fungovat. A ty tipy jsou i pro ní, aby věděla, jak vás má lépe navigovat v té stimulaci, podle čeho se má orientovat sama ve svém vlastním těle. A třeba i když jí něco vyruší zvenku, nebo když se prostě nemůže úplně soustředit. Ono se to, ta míra toho zatnutí těch svalů se mění, i když se hodně soustředíme, ponoříme se do se a pak nás něco vyruší, tak se okamžitě zatneme, protože ta pozornost uteče jenom. I v tomhle potřebujete z její strany kooperaci, abyste se vůbec vyznal v tom, co tam máte dělat. Takže jak vás trochu usměrnit, když do toho jdete s takovouhle verbou a jaké věci můžete dělat vy sám, Lubor, lépe, to najdete na našich stránkách www.sex-kafe.cz, kde po registraci můžete dokoukat úplně v pohodě zdarma tenhle díl a zjistit ty tipy na to, co dělat se svojí partnerkou lépe. Jinak, pokud nás budete chtít sledovat dál, tak za, prosím vás, horentních 99 korun můžete podpořit celý tenhle projekt Sex Café, naší kavárny vzdělávací v oblasti sexuality a můžete se tudíž zapojit do mezi pravidelné odběratele a mezi členy Sex Café, kteří sledují za těch 99 korun našich Sex Café celé 2 měsíce a vzdělávají se a prohlížejí si různé typy a praktikují ve svém životě a píšou mi další dotazy. Z čehož tady vzniká potom tahle poradna, všichni se můžeme navzájem učit. Takže www.sex-kafe.cz, tam se registrujte, na jak dlouho chcete. A my, Lubore, pojedeme a řekneme si ty praktické rady, co s tím, když se vám to takhle zasekne.